ze svých televizních přijímačů. Jindro, zkusme společně se pokusit o důkaz. Já vás poprosím o krátkou ukázku, no a vy zkuste s námi hádat, jestli jste někdy takovouhle muziku slyšeli. Když dovolíte, poděkuji za ukázku. Pokud nás někdo poslouchal a sledoval pozorně, tak to ví a vy se teď přiznejte, kde se tahle muzika hraje touhle dobou? Touhle dobou se muzika hraje? No, hraje se u počasí. U počasí kolem 6. hodiny, tak často je tam slyšet. Aha, ovšem to pro hudebního skladatela, muzikanta, to asi není cíl, s kterým usedá za nástroj, není to ten konečný cíl asi, že jo? Proč vy skládáte muziku a proč právě takovouhle muziku s tímhle nástrojem? Ono to má už trošku asi delší dobu, protože já jsem svýho času byl v cizině a tam bylo dostupný přece jenom víc žánů muziky, takže jsem si půjčoval a kupoval různý kompakty, až jsem došel k téhle muzice, kterou jsem vlastně před 6 rokama objevil, že existuje, je to krásná muzika a nějak se začala ve mně stvárňovat, protože jsem do té dělal jenom vážnou hudbu a dneska je výsledek takový, že dělám tady tu hudbu a myslím si, že to vychází z toho mého srdce tak nějak úplně přesně. Mm-hmm. Já musím divákům prozradit, jak jsme se vlastně s Jindrou Konířem potkali. Bylo to na schodech v jedné pražské galerii. On mě zastavil, aby mi sdělil, že jsme neměli tak úplně docela pravdu, když jsme tady s jedněmi návštěvníky Studia 6 tvrdili, že oni jsou ti jediní, kteří u nás produkují takzvanou New Age Music. Tak tedy, jak to je s tou hudbou nového věku? Kolik lidí se jí věnuje asi u nás teď? No, já jsem tomu hrozně rád, ale vím, že u nás, když nejsem tady dlouhou dobu, tak jsem se dozvěděl, že u nás je hodně lidí, kteří se touto muzikou zajímá u nás a dělají velice dobře, skutečně velice dobře a i různí druhy, protože dneska existuje hodně druhů této hudby, že jo, jednako těch misek, kde se také prstama jezdí, že jo, a pak taky New Age je dneska hudba, která je melodická, pak progresivní New Age a tak dále. Je to styl, který hodně se dneska hraje a myslím si, že bude daleko víc u nás preferovanější, protože lidi tento druh hudby u nás potřebují, protože potřebují u nás proti tomu, co se dneska ve světě vůbec děje a vůbec jak je to všechno takový nějaký na nervy, tak tady to potřebuje právě takový ten relax, takový ten prostě ten odpočinek a takový nějaký tenhle druh hudby, no. Já se přiznám, když jsem poslouchal kazetu s vašimi nahrávkami, tak mi bylo velmi příjemně. Je to muzika asi spíš než na ráno, tak je to muzika na odpoledne, podvečer a večer, na takové odpočinutí si. Nicméně to nevadí. Povězte mi, tyhle nástroje, pokud já vím, nebo nástroje téhle skupiny, elektronické, klávesové nástroje, jsou teď velmi populární, že ano? Je to pravda, protože já mám kamarády, ještě muzikanty, který znám, a oni prodávají různě nástroje takhle a říkají mi, že každou chvilku prodávají čím dál tím víc, teda takhle to chci říct, na těchto těch nástrojů, i když ne přímo tady ty skupiny, kterou mám moc rád, tak skupiny Casia, takový ty skupiny, která je prostě spíš pro děti, ale je pravdou zase to, že ono se objeví, když si také ty děti, nebo ty rodiče dětem koupí tady ten nástroj, tak můžou objevit u těch dětí skutečně nepředvídané věci, protože ty děti najednou začnou hrát a začnou prostě tvořit a začnou v podstatě být malými muzikanty. Mm-hmm. Ale je moc krát pravda, že se objeví tatínek, který koupí děti a nakonec sám u toho skončí, jo. Aha. Ono to opravdu to chytá, jako. Tenhle nástroj a vlastně vůbec nástroje tohoto typu mají tu výhodu oproti klasickým hudebním nástrojům, že oni toho umí podstatně víc, umí simulovat celou řadu hudebních nástrojů, upravovat ty zvuky. Vy tady dokonce máte připojený k tomu malý počítač, tudíž asi zdárně ovládáte funkce svého nástroje. Co takhle naučit to někoho? Nějaké nástupce? Myslíte no, na ně? To
To by bylo strašně hezký. Já mám takový plán, že to je strašně vzdálený plán, na to je potřeba zase samozřejmě peníze, že jo, a hrozně moc peněz. Mně by se hrozně líbilo, kdyby v Praze mohlo být něco takového jako škola na syntetizátory, protože to je skutečně oblast, která myslím si, že bude ještě pořád daleko. A jednou taková nějaká myšlenka možná bude, že člověk bude mít připojený na hlavě nějaký elektrony a prostě bude jenom přemýšlet tu hudbu, vlastně vytvářet v hlavě a ona už bude produkovaná prakticky. Mm-hmm. To může taky se jednou stát, že jo? Ale to je všechno proces tady těch syntetizátorů a proces toho, co jednou přijde. A já věřím tomu, že to přijde. No, zní to sice trochu jako muzikální science fiction, ale to asi vůbec nevadí. Konec konců, kdo z nás ví, co bude za pár desítek let. Blíží se nám pomalu 6:45, proto se zeptám, ta relaxační, tak trochu meditativní muzika je pro vás tou hlavní? No, myslím si, že tuhle muziku, kterou dělám, tak mi skutečně vychází ze srdce a že to je to pravý, co asi ve mně je, i když mám samozřejmě rád taky rockovou hudbu a mám rád plno hudby, taky, že samozřejmě vážnou, to je pochopitelný, ale tady ta hudba, myslím, že ze mě vychází vůbec nejvíc, protože vychází z toho mého srdce tak nějak velice lehce, Jirek. Dobře, tak teď bychom měli slova podpořit činy, co říkáte. My jsme nachystali spolu s Jindrou Konířem takovou malou hudební performanci. On bude hrát skladbu, která se jmenuje jak? I'm flying. I'm flying, tedy v podstatě já si létám, nebo v tuhle chvíli létám. No a my jsme na dokreslení téhož připravili takový obrazový záznam, který snad se s tou muzikou sejde. Takže Jindro, než se dáte do hraní, díky za návštěvu a přeju, aby ten nápad se školou a malými žáčky, kteří tohle, co umíte vy, budou umět taky, aby vyšel. Naschledanou. Já vám děkuji. Naschledanou.